No, takže ahoj lidičky, zdraví vás Kristafa a dneska budu hrát Skyblock a za úkol mám postavit co největší a nejlepší a tedy. No, tak začnu. No, na začátku udělám kobo generátor, že se mi povede. První, druhá, třetí, čtvrtá. Dobrý. Takže takhle. Jdeme led. A bude tu voda. A lavu dáme tady. A bude antigenerátor na chodu. Lava bude v té vodě a když je lava voda, tak bude kovo. A když je voda plus lava, to už je obsidian. Tak jako druhý něco, no vykosím strom. Mám 2 silnice. Musím to nějak rychleji dělat, ale nemůžu. Tam je ještě jeden slad, ale to musí být nějak dobré. Nevím jak jste, ale doufám, že na to přijde. Domů nemůžu, protože to tam nebylo fér. To je problém. To je komoda. No, tak vypustím sám strom. Škoda, že ne. A já vám v příštím díle, jako vám to dopředu řeknu, že v příštím díle budu ukazovat, no, neukazovat, ale budu stavět barák. Nebo když si mi to povede taky, že s tímto dílem. Už to skoro mám. Tam nešám, to je jedno. Takže zvolám. A jako první uděláme krafťák. Tak. A jako první uděláme tyčky a tyčku pumpač. A už si to schovám. No, kdy něco. A natěžím si kobo. Ten generátor na kobo je fakt výhodný. Všimám, co spadlo. Nevadí. No, takže se dal kobo vadí. No, zatím mi 3 kobo stačí. To bude mít 6, a ono to je lepší. Si vidíte. Dá se s tím zvětšovat ostrov. A přitom, nevím, přitom je to jen 3 cobblestone. Jako obyčejné 3 cobblestone, už nevím tak, ale mám to vždycky 2krát více. Tak natěžím si ještě. Jen 2, nevadí, ještě jeden. Už to, ale mi to vždycky vezme. Zase. Konečně. Můžeme. Já na postel. Pod single playeru mohl bych si zapnout domů, ale to je map. A takhle bych to nikdy neudělal. No, mohl bych, ale těžké. No, trochu jsem z toho vylepšil. Kdybych se radši jeden vezmu. Tak když spadla, mě pak nedostane. Ne, tohoto nesnáším, když se ten jeden blok zasekne. No to nezasekne, ale no, chápete.
Jo, mám to. A tyto zatím dva. Udělám takhle. No, teďka budu dělat pec. Počkat, co mám pec? Taky nechápu. No tady je to blbý. Na serveru bylo by to jednodušší, tam mám ne jenom tu lavu a led, ale mám tam hned i kaktus a tak a můžu mít sice jeden Island. A nemohu tady hrát s kámošema, ale v příštím díle budu hrát s kámošem. No ne v příštím díle, ale v příštím filmu. Budu s kámošem, no takhle to je jedno. Musím zvětšit ostrov. Nebo když jsem sám. No co, řeknu si. No. No, zatím mi to jde, protože já zbožňuji ty skybloky, protože na nich se dá něco dělat. Můžu se říct, jak chci, nepotřebuji žádnou lesku. Třeba na sekera je fakt na nic. No, generátor, trochu jsem si zvětšil Island. No, co ještě bych potřeboval? No, tady se barák. Na začátku si barák postavím na tu krumpář kamenný. Nemůžu mít dia, ale to nevadí. Na jednom skybloku na serveru už mám dia věci. A iron a golden. No, škoda, že v této verzi 1.5 nejde pořád nic ze smaragdů dělat, jenom s nimi obchodovat. A bloky smaragdové. A doufám, že 1.5.1 bude to. Tak už skoro mám. Musím se ho co nejvíc nevyužít. Ještě ty tyčky. Tak. No a máme kamenný krumpář. No a zatím začnu ze základu. Tak to takhle vlastně stačí. No, nechápu, čemu je zarak na tomhletom skybloku. Ještě tady je takový nudný. Podležím si cobblestone a nástrojem. A co bych mohl udělat? Stromy. Takhle. A necháme, až vyrostem. A zatím, no to bude asi na dnes všechno. Jak jsem říkal, že jsem si ostrov, já jsem klobouk generátor a kompáč. A v příštím díle doufám, že se dům. No to až Kristafa, tak čus.